Zase vás všechny vítám u tohoto videa a blížíme se, opravdu jsem zjistil, s cechem k hranici zdolávání. Za chvilku už fakt nebudem na cechovní podzemí stačit, takže se jdem ještě na tohle již 78. podívat, protože síly nám docházejí. Jak jste už asi zjistili, štěstí vrátili zpátky, tedy Alligatorus při svém levelu 309 má 12 000 štěstí, ale zbytek statu je 10x snížený. No, dvě rány a level 340 je pryč. Pěkně mihál, super. Výborně. Ti to mají stejně. Ten má 11 300 štěstí. 8 000 výdrže, 4 640 síly. No, drtí nás pěkně teda. Nebo spíš nepěkně. Protože s takovou si nedokážu představit ty další podzemí. Máme pěknou smůlu na ty kritické zásahy teda. Dobrý Mirax. Ha. Jo, dal jsem jednoho. Pěkně vysává. Sejměte už ho, šmejda hnusnýho. Táhni. Tak, a už tu máme bose. No, 363 milionů životů, 22 tisíc štěstí, 283 tisíc výdrže. No, to je těch 363 milionů životů. Moc mu teda neubíráte, chlapci.
a Banks je náš poslední hráč. Pojď. Ty kráso, tak to je fakt na... Na dvě nebo na jednu ránu. Oh. Uf, tak 78. podzemí máme za sebou, ale jak je vidět, 463 Banks, náš poslední hráč. Zkusíme to 79. Ale to už nevím. Tak sledujte dál můj kanál a uvidí se. Mějte se hezky, ahoj.